Přátelé, sešli jsme se tady u premiéry nového detektoru. Je to Xtera Elite, která se bude dělat ve dvou verzích. Jedna je základní holous a ta druhá verze se bude jmenovat Expedition a expediční je v tom, že tam je navíc sonda a bezdrátový sluchátka. Podíváme se na ní, jaký je rozdíl mezi předchozí verzí Pro, který vychází a vlastně čím si polepšíte, když si koupíte tuhle tu hnědou variantu. Jak vidíte, konstrukce zůstala úplně stejná jako u klasického Pročka. To šedivý. Šedivý? Co je šedivý? Jo, je to barva se změnila. Ano, barva se změnila expediční. Detektor zůstal furt takhle krásně složitelný. I s tou vychytávkou, kterou znáte, což je ten šroubek, který jsme dělali. To jsme měli prozradit na konci. Až na konci, jo. Ale furt to je tak, že tu mašinu jsem schopný složit do malého baťušku, tak jak jste byli zvyklí. To znamená, já ji můžu rozdělat na opravdu jednotlivý prvočinitele. Včetně toho šroubku. A vlastně nejdelší díl, který mi vznikne, je ta dílka té tyče jedný. Právě z tohohle důvodu je potřeba si těch šroubků koupit víc u nás. Když to spadne do trávy, tak se to blbě hledá. Závit M3. M3, no. Jinak je to vlastně použitý Minelabý šroubek. Aby jsme používali furt Minelab, tak je to z loketky Sekvíka. Akorát má uříznutou část. Poručuji zkrátit, abyste to nešroubovali hodinu a půl. A ještě to je neochozený. A když sundáte tyč, tak vlastně, nebo tu sondu, ta je na jednom šroubku, tak ještě jaký sundám, tak vlastně nejdelší díl, který vám vznikne, je ta spodní tyčka. To znamená, že baťužek cca 50 čísel vám bez problému bude stačit na to, abyste si schovali celý detektor a to rozložení a složení prostě trvá, dejme tomu minutu, když máte nějakou praxi. Ještě taková vsuvka, díky tomu, že se dá ta jednotka odmontovat, je to skvělý při cestování s letadlem, protože, jak jistě víte, jednotka obsahuje Lion Battery zde vlastně a vy tu Lion Battery samozřejmě nemůžete mít zavazadle. Takže díky tomu, že se ta jednotka dá takhle sundat, tak si ji můžete vzít sebou do letadla a potom vlastně, když doletíte, tak to zase složit a nezabírá to ve finále žádný. Proč nemůže být v letadle? Proč nemůže být dole v letadle? No dole může být, měl bys jí u sebe, Lejonku. Já vím, a pro naše diváky? No, protože jich pár chytlo a... Jo, to je prostě chyba. Když potom máte očouzený kufry od souseda, takže z tohohle bezpečnostních důvodů ji musíte vozit, když cestujete letadlem, tak ji musíte vozit u sebe. Takže nebudete, když si koupíte aspoň dva ty šroubky, než vám zapadne jeden do písku a več je lepší jich mít víc, tak to vlastně můžete složit bez jakýhokoliv nářadí. Jo, můžete použít jakýkoliv jako jiný šroubek s nějakou hlavicí, která se dá utáhnout nebo povolit rukou. Pro koho je vlastně ten detektor určený? Pro mládež určitě, si myslím, že to byl drahý dárek pro mládež. Detektor už je to vlastně jaká vstupenka do té střední třídy. Díky tomu, že detektor má multifrekvenci, je plně ponořitelný. Je to mašinka lehonká, 1,3 kg. Prostě to líže tu profesionální třídu. V podstatě z programového vybavení je to líp vybavený, než byla šestistovka. Než Equinox 600. Je tam jedna věc navíc poproti 600, k ní se dostaneme. Takže se dá říct, že to je vlastně taková střední třída, když někdo chce přejít z nějakého levního digitálu, nějaký začátečnického, anebo když se tomu nechce vyhnout a chce si koupit nějaký vlastně levný profesionální detektor, tak na to bych řekl, že vlastně dneska není na trhu nic lepšího a chodí to za ty peníze neuvěřitelně. Tak ona je to střední třída za cenu jako začáteční. Nejlepšího začátečníka. Je to tak. Je zajímavý pro všechny, kdo už nějakýho Minelaba měli, třeba ty kvíky, že Terka zvládá veškeré sondy, vlastně, které byly určené pro Equinoxe. To znamená, pokud máte doma už někoho, kdo má kvíka,
a nakoupil si k tomu cívky. Všechny sondy můžete použít jako na Xterře. Ta smůla je jediná v tom, že sondy z Xtery nejdou použít zpětně na Equinoxe. Je to daný tím, že ten vysílač má prostě nižší napětí u Xtery a ten vysílací výkon u Equinoxe je o něco vyšší. A to je důvod vlastně, proč nejdou sondy, které jsou ty X-kový, X-terový, proč nejdou dát vlastně na Equiky, ale opačně Equikový sondy jdou dát na X-teru. No, každopádně počítejte, že vám manželka sebere tu malou sondu, kterou máte 900. Pokud ano, tam jako ta, tyhle jste jako ty šestky, osmičky, tam byla krásně. Tak se jdem podívat, co je vlastně vevnitř. Jestli se něco změnilo, jestli tam je něco navíc proti klasický terce. A ještě programový vybavení. Programový vybavení. Tak ještě k té kompatibilitě. Jsem probrali kompatibilitu cívek. Co se týče vlastně kompatibility s ostatním příslušenstvím, tak samozřejmě ta kastle je vidět, že evidentně vlastně jako 700 a 900. Úplně stejně je tam udělaný i připojení na drátový sluchátka, takže jsou samozřejmě kompatibilní vlastně sluchátka pod vodu, jsou kompatibilní vlastně od 600 přes 900 přes tuhle Xteru i tuhle Xteru i Manticoru, takže zase za posledních, já nevím, kolik to je, 7 let vytvořený produkty, tak jsou vlastně jedny podvodní sluchátka, takže pokud máte nějaký detektor, tak to můžete použít jako takový levný detektor na rychlý výpravy k moři. Co se týče bezdrátové technologie, tak tam už je to trošičku ošemetnější. Logicky nová Xtera je kompatibilní s starou Xterou a s novou řadou Equinoxů a Manticorou, takže se 700, 900 a Manticorou, s 800 a 600 sluchátka kompatibilní nebudou. Tam problém, a tohle to se řeší furt, vlastně, že lidi zkoušejí párovat 80ky na 85-kový vysílače. Na 85-kový vysílače, což jako nefunguje. A možná to je i důvod, proč rovnou koupit jako tu Expedition verzi, kde dostanete jak malou sondu, tak ty bezdráty. A to za cenu v podstatě jenom těch bezdrátových sluchátek. Ještě samozřejmě, jako by se stejskalo po modulu, tak ten nový modul 09, tak ten s tím ten kompatibilní běží, je. Běží s tím pesky. No. Tam se dají použít sluchátka v podstatě jakýkoliv. My s Petrem teda oba dva používáme ten modul, ale používáme ho u Manty. Já teda v létě častěji z té žlutý podvodní. No to jo. Tak, jak už jsem avizoval, tak vlastně programové vybavení je tady bohatší jak u 600. Takže když to vemu jako z pohledu režimu, tak je tady tradičně park 1, 2, pole 1, 2 a pláš 1, 2. Jo, takže co se týče programu, tak tam je to stejný. Ale když se podíváte do menu, tak vlastně samozřejmě zase je to je dobrý, když vlastně ta fabrika si zachovává ten vlastně svůj styl toho ovládání. Prostě je to stejně jako u Equika. Je to vlastně hodně podobné jako u Equika, ale mně je tohle to sympatický, protože je to stejně jak s mobilem, taky se nerad učím na mobilu, tak když prostě si máte jednu značku, jste zvyklý, já nevím, na Samsunga nebo na Apple, si pak prostě koupíte ten lepší, nebo starší už prostě odejde, tak vlastně to za pár hodin už se vlastně základně v tom orientujete a umíte to ovládat, tak tady je to to samý. Jako veškerý přechod mezi Xterovou řadou a Equinoxí řadou je opravdu jako easy. Nemění se v podstatě nic, jenom přibývají funkce nebo jejich rozpětí a po případě jako možnosti nastavení, ale všechno je tam, kde jste zvyklí, že má být. A dělá to, co jste zvyklí. No, ale pro ty, co to neznají, tak to jen tak jako v rychlosti projedem, takže první jako noise cancel, klasika, funkce, kterou má Minelab jako hodně jako odladěnou, takže s dvěma detektorama vlastně nezávisle snad i na modelu, tak je schopný, když budete mít oba dva od Minelabu, jak jste schopný chodit metr dva od sebe jako na relativně vysokých hodnotách citlivosti bez toho, aniž byste o sobě věděli, jestli uhledání pokecáte. No, takže to je tahle funkce. Pak je tady odladění země, zase klasika, můžete odpumpovat nebo to nechat na detektoru, aby se to dělal automaticky.
To je ta křivka nahoře. Jo, tu jsem, když se vrátím zpátky, tak vlastně tady jsem ji zapnul, takhle ji můžu vypnout. A teďka bych si to musel odpumpovat. Každopádně, co se týče dalšího nastavení, jak to je hlasitost, to nedělá nic jako na co nejste zvyklí, ale když to podržíte dál, tak se zase dostanete do hlasitosti pro železo, takže je tam možnost separátně vlastně regulovat hlasitost železa i barvy. Jako tradičně u Minelabu, tak další najdete threshold, taková kalibrace na vaše ucho. To samozřejmě správně nastavení je tak na hraně slyšitelnosti. Což má každý jinak, takže neexistuje doporučená hodnota, kterou byste mohli jako napsat do nějakého textu. Čím je člověk starší, tak tím většinou používá vyšší nastavení. Každopádně, když budete hluchý, to budete mít vypálený někde takhle. Když budete slyšet dobře, tak uslyšíte i pětku. No. Ale obecně u normálního člověka to vychází v okolo šestky, sedmičky, osmičky, kdy to začíná slyšet. Pak je tady nastavení tónu, to je vlastně zase stejný, jak vlastně u té řady Equinox. Takže je tady jeden tón, dvoutón, pětitón, ATčko, to je vlastně multitón, a DPčko, to je vlastně ten hloubkový audio. Co se týče dál, tak je tady nastavení diskriminace, tady zase můžete cestovat takhle vlastně po této ose nahoře a jednotlivý, nebo tamhle dojedu tady do té díry. Tu prosím tě zalep, aby si nemyslel, že to tak má být. Ano, to jsme jenom někomu ukazovali, jak odladit můj snubák, takže tady můžete cestovat nahoře po té liště a vlastně si říct, co ten detektor má vzít a nemá vzít. A jako poslední, je tady nastavení rychlosti. Jo, vlastně ve třech stupních. A co se týče toho podmenu, tak je tady nastavení Iron Bias, jo, je tady 0, 1, 2, 3 a bacha, minus 1, je tady i záporná hodnota. Jo. Což vlastně to je taková novinka vlastně, to ani u těch 6 stupňů, nebylo. Tam byla nulka jako poslední. No. Tahle ta funkce vlastně, že můžete jít z FE Bias jako do záporu, tak pak přinese nějaký hloubkový bonus, v případě teda, že jste v nějakých nízkých mineralizacích a můžete to použít a riskujete teda tím, že nebo nebojíte se, že vykopete nějaký želízko. Ten FEB já jsem samozřejmě nastavený na minus 1, znamená, že všechno, co má náznak barvy, detektor pošle do barvy, ale vy jste schopni si pak třeba pro nějakou drobnou příbrnou minci šánout zase o kousek hlouběji, než by bylo v tom nastavení toho biasu od nuly nahoru. No. Když si to ještě vemu tady jako z toho ovládání, tak tady samozřejmě jako nejzajímavější je tady ten symbol té multifrekvence. A co se týče frekvencí, tak je tady dá se přepnout, buď můžete chodit na nějakou unifrekvenci jako 15, anebo na tu multifrekvenci. Úbytek 5 a 10 kHz nás opravdu velice zarmoutil a myslím si, že ho budeme oplakávat ještě. Já jsem tady nezapnul na této frekvenci. Ještě dlouho, no. Od prvního Equinoxe až po Manticore jsem nezapnul nikdy frekvenci 10 nebo 5 ne. nebo 4 kHz. Každopádně za sebe bych mohl říct v podstatě, že za asi 5 let tak jako se to stalo jenom jednou, když jsem přehodil vlastně na single frekvenci a to bylo jako v místě s enormním rušením. Je tohle to tlačítko, jako kdybych to nastavil na multifrekvenci a probodnul to hřebíkem, tak jako mě to vůbec nevadí, protože to je tlačítko, na který jsem stisknul fakt asi jenom jednou. No. A tohle to, ale takhle je to teda jako ve všech režimech. Výjima jakoby pláže, tam logicky. Tady to je jako takový malý důkaz toho, že ta multifrekvence je prostě vždycky jako nejlepší volba. Tak co se týče té pláže, tak tam samozřejmě není z toho úniku. A oni prostě přišli na to, že tam v takovémhle prostředí prostě nikdy ta single frekvence nebude chodit tak dobře jako multifrekvence, takže vás ani jako nenechají. Nebo chceš použít nižší frekvence, že u té klasické pročky. Tam je osmička. Tam je osmička, no. Která je vlastně speciálně jenom pro tu slanou pláž, kdy oni se tím snaží eliminovat jakoby tu salinitu, kde vyšší nastavení té frekvence znamená, že bude to prolejzat, ta zem bude prolejzat vlastně do toho signálu. Tadyhle ten gól vlastně u těch pláží, u té multifrekvence je, že vy máte prostě oproti těm 8 kHz, co jsou
co jsou tam ještě jako u té Xtery, tak vy máte větší citlivost potom na větší citlivost na ty drobnější věci. No, to je, přiznejme si, těch 8 kHz na prostě tenkou náušnici moc jako není. No. Takže tadyhle to je vyřešený tou multifrekvencí, což je jako moc sympatický, zvlášť když si jako člověk porovná, co to bude stát. To je bordel. To je si jako dobrý návod. Každopádně v dalším videu, v dalším videu uvidíte porovnávku vlastně Pročka a té Elite verze. Jak vidíte, s Peťou chodíme úplně vedle sebe, tady děláme takovou na mince bohatou oblast. A tady mám něco. A, takže uvidíte porovnávku, v čem je vlastně Pročko o něco slabší než ten Elite. Ještě než se vykopíš, porovnáme jí deska. Tak je tady bordel, tak mám pane, no. No a tady vlastně, jak to není ta multifrekvence, jedu v 15, já skáču 28, 55. No. Je to prostě... No, to je prostě jako stabilnější, ne? No, ale hele, tady je fakt bohniště za náma. Jako myslím, jako že máš nějakou osada. Prémiovou zátku. Já bych řekl, že tam je nastavená ta minus jednička ve městku. Jako ten bias. To se mě zkontroluje, jestli jsem to vůbec vyčítal. Chtěl trošku tady. Tak. Pozor. Tak mám kus hliníku. Aha. No, možná proto to bylo stabilnější na té multifrekvenci. No. On se prostě jako projeví tohle stavě. Máš pak trošku dál tadyhle od toho ohniště, tak... Takže v tom dalším videu, který bude jenom o těchto dvou Xterách, tak uvidíte porovnávku, prostě v čem je to Pročko slabší a v čem je Elite o něco lepší. Příště.